Pojď, vlastně bariéru obíháš, takže motej pěkně, šikula. Hezky voda, pojď, už tam jsou vydači vidět ty dlaně. Krása, zde pojď. Pojď, pojď, půlka, pojď. Posledních 6 metrů, pojď. Pojď, 4 metry, pojď. 2, 1, a jdeme do bedny, pojď. Pojď, to tam dáš, úplně si prověř. Dobrý, a pojď, jdeme obíhat. Pojď. Pojď na tu svíňu palicu. Pojď, Zeničko. Super. Drží tempo. Pojď, soustřed se na to pěkně, super. Dobrý, pojď. Jdeme kolem kuželu, pojď. Kolem kužela po zpátky, Zdeni. Pojď. A teď se vydýchávej, hodně se vydýchávej, Zdeni. Hodně zuboka dýchej a pojď. Pojď, Zdeni, jdeš hezky, pojď. Jdeme, pojď. Rozběhni to. Natáhni ten krok, pojď. Dělej, hodně dlouhej krok a pojď. Pojď, dlouhej krok, pojď. Dlouhej. To tak krok, temo, pojď. To je super, to je zrychlila. Pojď, zatahuj ty nohy. Tak. Pojď, natahuj, pojď, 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 pojď,